Tak, zdar na zdar, milé temné duše, vítejte, vítejte. Předešlou epizodu jsem nahrával bez mikrofonu, protože to bylo tady za plného provozu, kdy furt někdo chodil, na mě mluvil, někdo během toho zrestartoval modem, tam bylo vidět, jak vypadlo připojení a vykoplo mě to. A pak jednu chvíli jsem tam musel odejít, že po mně někdo něco chtěl. Takže doufám, že teďka to bude v klidu, byť je teprve 10 večer a jak jsou prázdniny, tak děti ještě nespějí, manželka už si šla lehnout někdy v 9, tak snad to bude bez vyrušování. Jsou tady nějaký divný dveře. Jsem zvědavý, co tam bude. Hádám to na boss fight. Ale uvidíme. Nechám se překvapit. Aha, tak to není boss fight. I když... Skadutrý fragment, kolik jich už mám? Já jsem dostal vlastně od toho borce takovejhle pěkný skill. To bych pak mohl vyzkoušet, nějaký weapon art. Jeho helmici. 7 poise, tak to bude něco slabýho. Fire Knight a on byl taky ne, to byl Winged Serpent, nějaký okřídlený had. Můžeme zkoušet. No, tak to je někde tady až nahoře. Tady. 7 a já mám 14, no tak to ani náhodou. Můžeme se podívat, jak to vypadá. Ani mě to graficky moc neoslovuje. Mně se líbí ta moje. Trochu mi připomíná Havlovu helmici bez toho chocholu kamennýho. Jak tam má ty průzory. A tady někdo umřel? Něco sejmulo, že by... Nebudu mi tady posílat nějaký koule ze schodů, jako v Dark Souls jedničce. Další tady chcípnu. A tady... Snake. Vidíte tady bonfire? Na co umřeli ty týpci? Ale že by boss fight byl tady a borci vyvolávali... A to jsem si nechtěl se dát, ale to už je jedno. Hele, můžu si dát? Jenom nevím, který dělá co, počkat. Jestli tím zvyšuju spirity a torrenta, nebo jestli tím zvyšuju... Ježiš, já to mám daleko a zase to nepřečtu. Že by to mělo být moje. Tam ten se boostoval, tam bude boss fight. I tam je ten vyvolávací kříž. No a to je dobrý. Už jsem na 9. A mimochodem jsem zjistil... já jsem v té věži, aha. Já jsem myslel, že půjdu tady tudy, tady odsaď a takhle doprava. Proto tam mám i tu značku, protože jsem nemohl najít cestu. Ale je možný, že mě to vykopne tadyhle a budu tu cestovat nějak tady potom. A tady jsem vlastně vůbec ještě nebyl. Ale zase je možný, že tam se jde z té druhé strany, ale nevím jak. Nevím, zjistíme. Každopádně jsem zjistil, že... Jak jsem byl v jeskyni a teď nevím, která to byla. Dragons, jo, tam tudy chci vylíst. Tam bych se mohl jít vlastně podívat. Protože jako podezřele se furt vzdaluju víc a víc a nemám prozkoumaný ten spodek. Asi dokončím tenhle ten hrad. A pak půjdu na to spodní. Jo, to by mohlo. A důležitá věc.
tady bylo nějaký misty, něco se to jmenovalo, Forge ne, nebo Fog. Taky ne. Remount. Ne. Jsem asi úplně slepej. Forge. Tady? Jo. A tady já jsem to nedokončil. Tam se dá jít ještě hloubš a já jsem tam přehlíd nějaký žebřík nebo výtah a dá se tam ještě pokračovat. Možná proto tady mám pořád toho panduláka. Ale už si to z hlavy nepamatuju. Každopádně tam se ještě chystám, nicméně teďka mě čeká tohle. No, já si normálně na prasáka připravím těch krví tady. Mimika. Budu se podívat a ještě, jak jsem na tom s dušema. 50 000 duší. To mě zase tak netrápí, to je 10 minut u toho umoga tam na tom, na té farmící rampě. Tak jdem na to. Nemám rozsvícenou lampičku. A merd. Mongrel intruder. That tarnished, it seemeth. Mother, wouldst thou truly lordship sanction in one so bereft of life? Yet, my purpose standeth unchanged. Those stripped of the grace of gold shall all meet death. In the embrace of Mesmer's flame. Okay. Tak jdem na něj. Dává pěkný šlupky. Hybá šupák jeden. Prčic, zbiju Estusku, nech toho. Jo, ten mi dal. In the embrace of Mesmer's flame. No, dobrej, dobrej, nezdá se. Takže budu potřebovat obranu proti ohni. A možná, jestli nemám nějakou dobrou obranu na tu, na flašku. A na tohleto. Co já tady mám? Neguje to damage. Tady mám, jasně. Boostuje to staminu, tak co tady máme zajímavého? Jo, to je proti mogový kletbě. Ale v pek... nic. O, jo, jasně. Restory HPčka. Dodge. Runlost. Enhance chargeovací ataky nebudu používat. Hmm.
tohle asi ne, boost, holy attack, to ne. Je to ale dělá ataky jenom. Boost all damage, negation in physics. Teoreticky bych si mohl vzít tohle. Boost all damage negation. Takže teď tam mám. Significantly negate damage a boost all damage negation. To by šlo. Píchy ty skill si tam asi nechám. A tohle určitě vyhodím. No tady máme krásný protivohni. Takže mám proti fyzikálu, proti ohni, zvýšení těch, jasně. A já vlastně vůbec nepoužívám ty zaklínadla. Takže zkusíme znovu. A já chci teda si dát tohle. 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 Připravit mimika a můžeme vyrazit. Ty brďo. To je jenom po mně, šupák. Potřebuji se vylečit. Druhá fáze? Co si dělá legraci, ne? Druhá fáze. Ach jo. I will not suffer. A lord devoid of light. No mother. Forgive me. Takže teď to rozbalí ve velkým, jo. Co jde dělat? Šabríry. Teď ho sežere, že jo? Ne, no. Tak nic. Promění se v hada? To asi nebude tak jednoduchý jako s Ricardem.
Já vím, mám odložit Foolish Ambition. Wilt thou be taken in the jaws of the abyssal serpent, shorn of light? Ty krásu, já ho nemůžu zaměřit. Ani nemůžu zasáhnout, Himmel. Do teď. Můžu útočit? Proč mi to neutočilo? Ty krása. Jako... Teď udělám atak, když... Strašně divný, jak kdyby se mi sekalo v ovládání při tom souboji. Vůbec mi nereagoval na to, když jsem chtěl dělat ten píchytý útok. Ne, a nevím proč. Ledeže by mi došla, to dělá i bez many, akorát, že nedává takovou damage. Divné. Takže. Ding. Poslední tady ten. Jo, ještě. Tohle chci. A můžeme směle vyrazit. Jako... Ale... si dělá kopy, to ne. Jako... Jednak ho nemůžu rozhodit tím. A to jsme teda dostali klapec. Divný. Strašně divně mi to reaguje při tom souboji. Rozbil stance, ale tak. Dobrý. Je on dal grab attack, aha. Pořád nic. Dobře. To je příjemný. Trefil jsem. Tady máš do psychiky.
To přeskočím, to už jsme viděli. No tak, dobrý, tak jsem se nenapil. A to zase budu čumět skrz ty textury, jo, jako toho hada tam. Tak tenhle mi solidně dává teda. Stejně mě tu trefilo. Vůbec nevidím, tyjo. Řádně ani nevidím svůj healthbar, nechám to na mimikovi teďka. Jako, mě ani nenechá udělat ten counter. Ale z toho jsem mu utel. Tu. Tak mu jí dal mimik. Dobře, to už jsme viděli. Ježiš, piju estu. Oh, lifeless creature. Embrace thine oblivion, as shall I. Je strašně rychlej na ten můj build. Možná s nějakou jinou zbraní, no. Co by se tak mohlo dát? Jako... Nebo můžu zkusit udělat... Co zkusit? Ale to je kravina, ten Lion's Claw si myslím, že mi tady moc nepomůže. Můžu to zkusit. Co kdybych mu dal ledovej? Když je ohnivej, tak ledový poškození by mu mohlo přidávat. Možná by ho mohlo i třeba stanovat. Vidíme. Už mi docházejí kraby, jo. Co chci? Tohle. No, dobře, no. Ale tady, koukej si. Dobře. Jde furt po mně.
Já nevím, co tam ten mimik dělá, tyjo. Proč si bral ten kuláček, když ho nepotřebuje? Tam ten mimik prostě se o něco snaží. Vůbec nevidím, co se děje. Kde? On mě ještě nezabil. Jo, on ho dorazil mimik, aha. Doufám, že není třetí fáze. Yes. Divnej souboj. Vesmerův Kindling. Můžu sebrat tu nulu duší, ať to tady nestraší. Nice. Jako jo, ale já nevím, já si tyhle ty rychlý nepřehledný souboje neužívám. Když si vzpomenu, že jsem brblal u takovýho Smauga a Ornsteina, tak jako... Teď se tomu musím jenom smát, no. Takže, padly nějaký duše. Já si hodím, já teďka půjdu do toho mindu a budu zvedat ty FPčka. A pak bych, kde se dá kupovat z jejich duší něco mimochodem? V roundtable, že? Co ty tady děláš? Co to je? What cruelty is this? Who would rob me of my one vital purpose? Am I so feeble, witless, dull of blade, that vengeance was never to have been mine? Oh, mother. Devon. Oh, most cherished wife. And child, it seems vengeance was not mine to enact. Where now should I point my tired blade? To z něj zbylo? Where now should I point my... Okay. Jo, a mám jít teda tamhle někam? Tamhle tím směrem? Mi to ukazuje? Asi jo. Počkat, proč tady mám tu ťapinku, ale to já jsem si sem nedal. To je nějaký divný. Jak se to tady objevilo?
Nebo dal jsem si to tam já? Nějak se mi to nezdá. A je to on, je to ten to nepřečtu. Jo, je to Mesmer. Ne, co tam je napsáno? Horncent. Až bych se měl přiblížit, ale nebudu tady stěhovat půlku obyváku kvůli tomu. A tady je nějaká Freja a jo, tam byl ten Sofňukel v té. Takže sem ještě nepůjdu, ale já tam chci. Musím přijít na to, jak se dostanu tady do těch lokací. A v první řadě mě zajímá, co dostanu. Jo, mimochodem, je tady nějaký výlez? Tam skočím a zabiju se. Jako vypadá to tady úplně úžasně, to ne. To ne, že ne teda. Ale... Ledaže, nemůžu tím, jak jsem získal ten jeho oheň. Co tam o tom píšou? Burns the ceiling tree. No jasně. Jo, já si vrátím píchyty. Píchyty skill na tom. Na to nezapomenu. Do základní hry a budu se podívat, co dostanu z té jeho duše. A tady jsou dvouprsťáci. Jo. Babča už je tady. Mimo službu. Spír nějaký. A má to dexový skillování a takže to můžu směle jeho duši zbaštit tím pádem. A tady to je taky to je do inteligence. OK. A nějaká zajímavá zbroj z nich nepadla. Relana, Real Knight. Mesmer má. Jo, tak ten má nějakou lehkou jenom. Taková římská lehká zbroj. Dobrý, no, tak nic. No a nemůžu si čekat. Mě napadla jedna věc. Já jsem si chtěl vyzkoušet, jak pracuje. To bych to musel tady najít teďka. Tady to, jak pracuje. Chce to 91 FPček na vyvolání. Mám totiž strašně moc těch spiritů a vůbec je nepoužívám.
A zrovna si myslím, že tenhle ten by mohl být zajímavý. Si ho takhle tady vybavím. A mám hromadu těch kytek, neotravuj. Jo. A Great Ghost mám dokonce 4. Tak, dostaneš na maximum. Schválně ho příště zkusím vyvolat, co se stane. Jaký to bude. Tak zpátky do DLCčka, nebo datadisku, teda DLCčku, tomu říkat je pěkně hnusný. No. Uvidíme, co se tam dá odemknout teda. Jo, tady myslím byly dveře, které předtím nešly otevřít, že? Počkat, nebude tady další boss fight? Já si fakt nepamatuju, že bych tady dával tu značku. Aha, dobře. A. Patrně. No, tam jsou netopejři a vypadá to, že jdu do novýho biomu. Asi zase vrátím zpátky tohle. Nebo co mám tady za skill? Tam nemám žádný svůj vlastní. Už bych dal nějaký jiný meč. Třeba tenhle. Teda vyhodit mimika. Ale nebo já si tě pak vezmu zpátky, mimčo. Tamhle přežvikujou ty. Netopíři. Aha, dobře. Myslím, že jsem tady toho zabil. To je strašně kratoučký dosah. Nedává úplně takovou damage. Kuku. A. Půlka FPček v háji, tyjo. Co tady dělá ten oheň? To po mně jako někdo střílí z vrchu. Au, bolí. Co mu tady schovám? A? Co to je? Weavery of... No to já jsem docela. Jako odkaď to prší? Můžu to rentá? Můžu to rentá? Aha, tak prej ne. Dobře. Už nechápu. Zdrháme to rent. Že tam je nějaký ohnivý mák. Smůla. Jsem v domečku.
A jo, není to špatný meč. Dobře. Rozsvítíme si. A já jsem chtěl jít úplně na jinou stranu teďka, ale jsem říkal. Jste mě vůbec nepochopili, Snake? Kámo. Snake, tyjo. No, message. A kde jsou letadla? No. Dobře. Kouknem, co je dole. A vypadá to, že dole je bezedná jáma, dobře. Tady je páka. Už si to přivolat zpátky? Šiknul by se bonfire, abych mohl jít na tu druhou stranu té mapy. A taky bych si mohl vrátit ty talismany správně. Tady to už nepotřebuju. Co to? Increase poise after using Asi tenhle se mi bude šiknout. Přijde mi, jako bych měl mít víc těch pozic na ty talismany. Mám jenom 4, mám pocit, že jsem jich měl 5, ne? Dřív. Ale bonfire, dobře. Bonfire lit. No, zbývá čtvrthoďka do konce nahrává. Ancient Ruin of Rauha. Nevím, co to je, ale vypadá to tu báječně. Jdi s tím torrentem někam. Krása. Konečně nějaká... Ne, že tam by to jako nevypadalo atmosféricky, ale... Já mám radši ty lesejky. A můžou být klidně fantasy. Yes. Tady vlastně jsem byl přes to imbue něco, ten teleport. Čo, tamhle se dá ještě jít? Já bych potřeboval mapu a mapa je až tady. A fakt to nevypadá, že se tam dostanu jen tak jednoduše. Ty brďo, Miyazaki, ty jsi borec. No. Bonfire je odemčenej. A já asi půjdu. Jsem říkal, že chci prozkoumat tady tu část. Tam jsem prošel tou jeskyní, kde byl ten lava virm, nebo jak mu říkají. A otevřelo to jako průchod do nový lokace. Přijde mi, že teďka nějak hodně sleduju tu hlavní dějovou linku a vůbec neprozkoumávám. A to by mě mrzelo, kdybych něco vynechal. Jakože jsem určitě něco vynechal, minimálně vím o tom, o těch katakombách, jak jsem říkal, že jsem tam minul nějaký žebřík nebo výtah nebo něco takového. Chci tenhle ten meč? Nevím.
Vlastně tady jsem zpátky v pěkně ponurým. Můžu vyzkoušet, jestli se dá dojet pro tu mapu. Jakože si myslím, že ne, ale pokusy se musí udělat. Co jsem neviděl ty duše, kolik jich tam mám? Nějakých 85 tisíc? 83 možná, splývá mi to. Ale vypadá to, že tady tím něco tady strašně bouchá. Co píšou? To není Dragon Ahead, therefore. Já nechci zabíjet draka, já draky nenávidím. Není jich tam víc těch draků? Já mu ujedu, tyjo. Dementory. Jsem si dovedl, jestli teda se pro tu mapu dostanu nebo ne, tady tím způsobem. Zatím to vypadá nadějně. Ale je teda zatraceně daleko. Bleskový ovce a do hajzlíčku. Tak jsme došli na zdar baby. Nic moc. Dobře, takže by se tam dalo jet někudy nudy. Tam u toho draka se dalo jet ještě na druhou stranu, co je tohle? Jo, to je zablokovaný ten. A to jedu ale nějakou blbou cestou. No, jasně, že jo. Tak, vy se tu mějte, borci. Co tady? Tady taky nic. Jsem se totálně zamotal, kudy jsem měl jet, jo. Jo, tady tudy jsem myslím jel. Co to do prčic je? To je ruka? To jsou prsty, ne? Ale těch je tam nějak hodně? Jestli to jako vypadá to jako prsty? To se mi teda vůbec ale nechce. Ale někde to už tady vidět bylo. Tady. Tohleto. Nemůže to být ono. A druhá věc, když nemůžu najít tu mapu, tak bych se mohl jít podívat. Nevím, co to je, ale chci to. I když to asi nikdy nepoužiju. Ještě bych se mohl podívat do té pevnosti, co se stane, jestli mi tam bude otevřít ten strom, co tam bylo zarostlý. Tak draka necháme chrundit. Pojedu se podívat, jestli tady se dá někam jít. Nevypadá to. Tak možná proto se to jmenovalo Dračí jeskyně, přestože tam byl ten lava birm a ne pravej drak, protože to vede k drakům. Ty krásy, bleskový ovce tady ještě, jo.
nepotřebuji jet tam horem. Já si myslím, že bych mohl tady tudy. A dobře. Tady nějaká cesta. To jedu úplně někam do háje. To je ten drak s tou dírou v břiše nebo v hrudníku. A vede tam, tam je nějaký plamen. Jsou tam ty pilíře zase, ta alej taková. Kam se to... Abych nespadl pro jistotu. Kam se to koukám? Tamhle chodí... Jo, takže tady... Tady koukám na draka. To je někde úplně mimo... Mimo můj dosah. Ale hlavně tady nevidím žádný bonfire. Nikde jsem nepotkal. Myslím si, že tam... Chce se mi tam chodit? Nechce. Já chci udělat jinou věc. Teď nevím, který je ten poslední. Tady. Já se půjdu podívat, jestli nemůžu spálit nějak ty trny, co tady jsou. Tam si myslím, že teď bych mohl jít. Že jsem získal ten mesmerův nějaký oheň. A že to bude podobný princip, jako u, když jsem pálil trny na Earth 3 s Melinou. Tak, doufám, že to stihnu. Nevím přesně, kolik mi zbývá. Již výtah. Dobře, si to pamatuju. Já teda, když to vidím, tak se mi tam jako dvakrát nechce, abych pravdu řekl. Takže ne, jo. Takže to vypadá, že ještě něco potřebuji. Co to? Takže pořád ještě se mít nemůžu. Dobře. OK. Takže příště budu pokračovat někam, ani nevím kam. Asi pořád tady tudy, jenom mě teda štve, že nemám tu mapu. Jsem z toho takovej docela spruzelej, no. Co ten drak zase, že už to bude vosina. Přesně tam, no. No nic, já budu končit. Podařil se mesmer, teda asi na 150. pokus, kdy mě školil teda brutálním způsobem. Úplně mě ten souboj neoslovil, ale budiš. A zas někdy. Čus, čus.